Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího dílu seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Tentokrát si představíme francouzský stíhač tanků 7. týru AMX AC-46. Tento stíhač tanků nikdy nevěl z továrny, natož na bojiště, pouze byl v roce 1946 zahájen jeho vývoj, ale zůstalo pouze u plánů, takže tento stíhač tanků je pouze jaksi výmyslem Wargamingu. Nenechte se rozhodně zmást, nikdy po bojištích nejezdil. Pojďme se ale podívat už na ten stroj samotný. Jedná se tedy o 7. týr a já tuhle recenzi pojmu jako takovou srovnávací recenzi, kdy si vedle sebe postavíme tento stíhač tanků AC-46 se sedmičkovým SU-152 sovětské výroby a Jardou Panterem, také 7. týr, německý stíhač tanků. No a v čem tedy tento tank vyniká? Tak rozhodně nevyniká, co se týče počtu životů, vidíte tady 820, to je opravdu nízké číslo, nejméně z těch tří jmenovaných. Rychlost je slušná, na stíhač tanku velmi slušná, ale Jarda Panther je lepší. Co se týče hmotnosti, tak má to někde kolem 55 tun nebo 50 tun, tak tady to máte, tak to je opět hodnota bohužel nejvyšší, takže tenhle stíhač tanku je nejtěžší z těch tří jmenovaných. No a co se týče dohledu, tak tenhle ten tank má dohled 350 metrů, ale Jarda Pantheru má 370, takže i z tohoto pohledu je to s ním horší. Navíc vy jste velcí, přímo obří, a nemůžete si tedy příliš vyskakovat, nějaké schovávání se v křovíčku, jste okamžitě odhaleni. Takže i na tohle to trpíte. Co je ale výborné, tak je na to, že je to stíhač tanků, tak je vlastně váš pancíř. Hlavně tedy, co se týče předního, tak když se na to podíváme, tak tady vidíte, že vepředu je to velmi pěkné, 142,5, okolo děla a mantlet, to je ještě lepší, to je perfektní. Spodek, ten je dingací, tam opravdu je to také dingací, ale samozřejmě kopulky, to je to, kde vás budou propalovat. Ale samozřejmě i ten předek, s tím, že ale když si to ještě vypneme, tady vidíte to sklopení, to je velmi, velmi dobré a velmi účinné. Sami se budete často divit, co odingáte. Ale zase nespoléhat na to, protože opravdu se často stane, že vás tam propálí třikrát za sebou za bitvu a vy se nestačíte divit. Ale na rozdíl od stíhačů tanků dalších, jako Emil a třeba i to SUčko, vy jste schopni opravdu něco odingat. Problém je ten, že vám stejně každý bude pálit tady do těchto z těch obřích kopulí a nebude se ptát, jestli vás to bolí. No tak ze strany to je už papír, vidíte to 40 a zezadu je to samé, tam v podstatě není potřeba se o pancíři bavit. Nicméně z héčky si na vás nepřijdou, nemáte otevřenou korbu, což právě od takového šturada Emila je velkou výhodou. Jinak sklopení děla je poměrně u tohoto stíhače tanku slušné, stejně tak odměr děla do stran, vy budete toho moci využívat velmi hojně. Jinak ale ty ostatní tanky jsou na tom, nebo stíhači tanků jsou na tom ještě se sklopením lépe a
Tak co vlastně tenhle ten tank, nebo tenhle ten sytíhač tanků, co má kromě toho pancíře ještě takové použitelné? Tak kromě rychlosti, rychlost je také velmi slušná, a toho odměru dělá do stran a případně i deprese dělá, tak je to právě to dělo. Půjdeme se podívat, jaké vůbec máme na výběr. V podstatě jsou to tři kanóny, dvě 90 mm děla a jedno 100 mm. Vy budete mít ještě z S35C a z ARLV39 to 90 mm a stejně tak ještě z ARLV39 budete mít to druhé 90 mm z pene 212 a poškozením průměrným za 240. To není vůbec špatné dělo, ale je potřeba vidět, že vy budete jezdit proti sedmičkám, osmičkám a devítkám. A proti devítkám z peny 212, když vy je budete potřebovat dávat i ze předu, je propalovat v podstatě, protože co by stíhač tanku, nebudete někoho flankovat, prostě objíždět a tak dále, tak 212 to už budete muset ládovat goldy. Ale situace se změní se s tím 100 mm dělem, kdy máte už se základní municí Penny 232 a to právě je z těch všech tří stíhačů tanků, tedy AC-46, SU-152 a Jarda Panther, tak to je nejlepší hodnota, protože vlastně SUčko má nějaký 175 s tím svým topovým dělem a Jarda Panther dokonce jenom prostě má 200, takže skutečně penetrace 232, to je velmi, velmi dobré dělo, průměrné poškození ale jenom 300. Takže na to pozor, to je opět nejméně a vy budete muset prostě se snažit propálit každou ránou, každým výstřelem, protože tenhle ten stíhač tanků naprosto propadá, co se týče hodnot poškození za minutu. Když si vezmete, tak s tímhle top dělem vy nastřílíte, protože tady je v podstatě rychlost střelby jednou za 10 vteřin, to je prostě naprostá bída, tak jste schopni nastřílet tedy nějakých 1800 bodů poškození za minutu. No ale Jarda Panther vám nasází za minutu 2340 damage, no a SU-152 dokonce 3160, takže opravdu poškození za minutu to nezdobí tenhle ten stíhač tanku. No a jak už jsem zmínil, to nabíjení, to je navíc nejhorší z těch tří, takže je to opravdu někdy oříšek. Nicméně, jak jsem říkal, co se týče rychlosti, tenhle ten stíhač tanku je na tom dobře, ale je potřeba si vyzkoumat tenhle ten devítkový motor od Maybachu, protože tam máte těch 850 koní a to teprve dodává tomuto stíhači tanků grády. Jinak mě osobně se s ním nehrálo příliš dobře, ale podíváme se na dvě ukázky bitev, stejně jako vždy, a povíme si i v bitvách něco o tomto tanku. Ještě se podíváme do vývojového stromu, aby jsme si připomněli, vlastně jak se k tomuto stíhači tanku dostanete, tak je to klasická cesta od SU-40, S-35C a ARLV-39 až tedy AMX AC-46. Na konci teda vás čeká Foch. Dobrá. Co se týče ještě spotřební doplňků, tak tenhle ten stíhač tanků, stejně jako řada dalších, určitě ocení, když mu dáte síť, když mu dáte binokuláry, ale budete muset dát i právě ten nabiják, protože opravdu potřebujete snížit dobu nabíjení. Tam je právě na zvážení, zda nedat ještě ventilaci, protože opravdu potřebujete snížit tu rychlost nabíjení. Co se týče míření, tak to také není žádná sláva. Opět podívejte, rozkladněme si dělo, vidíte tu čas zaměření 2,9, navíc je rozptyl na 100 metrů 0,34, takže s tou přesností
je to papírově také na štíru, i když co se týče přesnosti, tak já jsem si nějak nemohl stěžovat, ale spíše to zaměřování, to je opravdu, opravdu dlouhé. Také pozor na ekonomiku, i náboj stojí přes 1000 kreditů, takže byste se raději měli trefovat každou ranou. To bude opravdu už vše, jdeme se podívat teďka už na ty bitvy. První bitva je tedy na mapě letiště, tu každou chvíli všichni určitě hrajeme. Jsem tady top tier, takže jedná se o 7. bitku a tím pádem ideální stav pro vás. Jinak tady máte úžasnou možnost srovnat to s tím SUčkem 152, vidíte to, jak to ACčko je prostě příšerně obrovské. Jinak tady E25 předvede svou inteligenci a to nebude všechno. Pak hezky pojede dopředu a zastaví se. Prostě inteligence některých hráčů vodka je neustále pro mě zarážející. No nicméně, tuhletu bitku jsem vybral proto, nesnad, že bych vám chtěl ukázat, jak je to dělo přesné, tady to trošku buguje, jak je to dělo přesné a na dálku, co trefíte všechno, ale naopak tu variabilitu tohohle stroje a jak je možné využít jeho rychlost a především také, kromě toho perfektního děla, i ten pancíř, který skutečně máte a je potřeba jej v těch, řekněme, kritických momentech využívat. Já tady za chviličku udělám krásnou hloupost, protože nikdo nepojede, já to trošičku zrychlím, tak pak jsem se rozhodl, že tedy by bylo dobré, že by bylo dobré se rozjet a bum, 158 HPček, pěkně v nebíčku, to je opravdu inteligentní krok, ale už se to vrátit nedá. A tady zrovna přepnu znovu teda na ten pohled, ať to tolik nebuguje. Tady nepřátelé vidím, že nejedou, takže klasicky jedu na tady tenhle ten sniper post, tamhle T34-1. To už nestačím trefit, pak myslím, že vyjede a pro změnu ho netrefím, takže to nevím, kam letěl, ale vidíte toho prostě nedoměřeno, klasické francouzské dělo, musíte doměřovat, jinak netrefíte ani traktor na 50 metrů. Tak, to je 34-1, ta se tam zahodlala zakempit za kamenem, takže já jsem se díval po další kořisti, kávy na STB bylo příjemné trefit, ale asi ne. Churchill, ten by mohl vyjít. Uvidíme, nechám doměřit. 278, proč ne? T29 ze strany, to by taky neměl být problém. Ještě jsem ho dokonce zapálil a měl automatický hasičák, takže bez úspěchu, ale uvidíme, znovu zkusím štěstí. A T29 je pryč. Mimochodem, myslím, že jsme prohráli nějak 2-4 už, nebo 1-4, je to 3-5 tedy, takže pořád nic perfektního, zase ta T34-1, tam je pila krev, já ji ne a netrefit. No ale vidíte to, dlouho nabíjím, takže zůstala naživu. No a já jsem si říkal, možná ještě teď ne, ale za chvíli, že by bylo na čase vyjet, protože stav byl pořád nepříznivý a čekat tam kvůli jednomu tanku nemá smysl. Tady KV na S, tam by bylo možná fajn překvapit, ale ze zadu, ale druhá KV na S, ta je potřeba, to je hrozba, kterou je potřeba eliminovat. Musíte si říct v podstatě, že to bylo ještě před verzí 9.3, takže bez nějakého nerfu KV na S, takže pěkně za 390, musím 122 mm kanonem vám bez problému dávala. Tak, já mám teda i 2 killy Tiger P, to by neměl být pro tenhle kanon problém. Za 264 prostě vy dáváte strašně malé rány na to, že nabíjete takovou dobu. A tady vidíte, jednou jsem odrazil taky Tiger P. Tak, kavěné ze strany vystřelilo, radši jsem ani nedoměřoval, byť to byl trošičku risk, ale spíše v tom, že by mohl přijít někdo jiný z nepřátel a napálit mě, ale vzhledem k tomu, že tady nikdo další nebyl a
KV9 mělo tu svoji 122 mm obludu nenerfnutou ještě, tak stejně by nabíjela daleko déle, než já bych znovu dokázal nabít, a to už bych se zblízka samozřejmě bez problému trefil. Tak je to 11.6, tak to už vypadá velmi dobře. Já jsem se koukal, jestli nemohu na GV Panthera. Vypadá to, že ne. Jedna Panzer taky ne. Trošičku to popoženem, nemá cenu se tady zdržovat. Tak. Tady Easy 2. Uvidíme. Vidíte to do kopulky. Není problém vůbec prostě propálit. Tak a to bych si dodělal, no tak to jsem ho tak trošičku ukradl, ale možná by neschořel a zbyl by mu jedno HPčko, co já vím, tak prostě dodělal jsem ho. Stejně tady nikdo ze spoluhráčů nemohl mít nějakou medaili jako válečník nebo nějaké bratry ve zbraně a podobně, takže spíše jsem to bral prostě jako další kill. Vidíte to, něco nastříleno, nějaké 4 killy, pomohl jsem snad k vítězství, půjdeme se podívat na tabulku. Tak nakonec to byl tankista první třídy, což znamená, že jsem zahrál v této bitvě o něco lépe než drtivá většina hráčů. Jinak druhá tabulka, vidíte to, druhý nejvyšší objem expů a stejně tak, no ne stejně tak, co se týče damage, tak jsem byl na čtvrtém místě, takže rozložilo se to tak mezi těch prvních 5-6 tanků a soupeřům jsme tak mohli nandat. Jinak vidíte to, tenhle tank celkem ještě vydělává 22 tisíc, ale samozřejmě, když se vám ta bitka podaří, protože ne vždycky se něco takového stává a častokrát to skončí naopak smutně, kdy vy za stavu 3-10 máte první damage, protože prostě jste na nějakém sniper postu. Dobrá, půjdeme se tedy podívat na druhou bitvu. Druhá bitva je na opět velmi známé mapě, a to je Ensk. Jedná se o standardní druh bitvy. A tady vlastně tuhletu bitvu, která je tedy také sedmičková, a tím pádem může někdo namítat, že neukazují ty bitvy s vyššími týry, jak je u mě zvykem, ale nějak jsem prostě nenašel takovou hru, která by vlastně ukazovala nebo odpovídala tomu, co chci vlastně ukázat za styl hraní s tímhle tím stíhačem. V podstatě tenhle ten replay jsem vybral proto, protože tady se krásně ukazuje, jak agresivně se v podstatě dá hrát a v podstatě i svým způsobem musí se hrát tento stíhač tanku. Tady mě všenka nepokvete, tady bychom byli jak lemingové, za sebou se zařadili, takže radši pojedu druhou stranou, uvidíme, jestli tam budu mít štěstí. Tam jsem trošičku chtěl pomoci, ale vidíte, jak to dopadlo, 1-3. Nepřátelé se nám tady už dostávají blíž k základně, než bychom si přáli. Tak, je dvojka. Tu na to nebudu mít ránu skrz takové to okýnko, raději to posunu. Jinak nabím za 8,62 s veškerým nabijáky a ventilací a 100% posádkou. Nikdy tedy vrátit ve zbrni. T29 to jsem neprostřelil, to bylo ze strany, nebo byla naúhlovaná, tak tam ta šance ani moc vysoká nebyla. Ale vidíte to, že já se pohybuji tam, kde vlastně těžké tanky. A využívám vlastně té rychlosti a pohyblivosti celkové, abych řadu těch tanků dokázal objet. Je to 1-4, takže je to trošičku podobné tomu předchozímu replay, rozhodně je potřeba šlápnout na plyn a trošku více pomoci spojencům. ISK to koupil za 277, já si nabiju, tady komet na mě zkoušel,
jinak se SUčkem se nehodlám nějak přestřelovat, to jsem ani nechtěl, ono naštěstí nestřílelo tedy na mě. A Jarda Panther také nechci se s ním nějak potkat. Tak SUčko, to jsem někam zahaluzil, nevím kam to šlo. Zkusím to ještě jednou. Tak a SU-152. Hotovo. Můj druhý kill. Asi pořád nejsem jist, přece stav 6-5 je daleka nerozhodnut, tak nejsem si jist, zda mám vyjet, zkouším ještě využít tohoto prostoru, ale ono nakonec nic z toho nebude. A zkouším teda kometa, to jsem nevěděl ani, to už jsem si zapomněl, že jsem ho zkoušel, tak uvidíme, vidíte to, Dink komet. Prostě s penetrací 232, tak to jsou opravdu ty smutné momenty vodka, kdy si vzpomenete na RNG, jak vám nepřál. Tak a vidíte to, opravdu chci pomoct spojencům, svým kolegům a trošku vyvinout tlak na ten nepřátelský tým, který se tady dostal nebezpečně blízko, řekněme, naší základny, no i když to je polovina mapy, ale řekněme, vytváří se tam takovou pozici, že nakonec bychom nemuseli dopadnout dobře, no ale pomohl jsem tam někoho nastřílet, tak tady Tigra bych rád dodělal, přece jenom má velmi rychle palné dělo na svůj týr. ISK ze strany samozřejmě vůbec žádný problém. A než si možná mě všimne, a tak už jsem všiml za 414, ale samozřejmě účel byl zničit ho, jinak je zvojka krásně goldem, proč ne, že? Takže goldem, no a vidíte toho dokupu, jak střílí dokupu, tak na to skutečně goldy nepotřeboval. A ještě zkusíme Jardu Pantera. Tak a mám zabezpečen čtvrtý kill a 2000 damage možná, nebo ještě více, podíváme se na tabulku. A stejně jako v případě první bitvy a mapy letiště, tak na Ensku jsem získal tankistu první třídy, jinak nic dalšího, ale polepšil jsem si, co se týče damage, ten byl tedy už definitivně druhý nejlepší, 4 killy a třetí nejvyšší objem zkušeností, jinak nic zásadního, bez dokončené mise bych tolik neviděl, ale i tak to bylo příjemné. Co se týče celkového shrnutí k tomuto stíhači tanku, snad nezbývá než dodat to, že budou chvíle, kdy ho budete mít rádi, ale budou chvíle, kdy ho budete naprosto nesnášet. A co se týče zápasů v devítkách, tak tam jste skutečně konkurenceschopní a to díky tomu vašemu dělu. Pokud to nemáte, máte základní dílo, tak máte velký problém. Každopádně tenhle ten tank doporučuji hrát takovým poloakčním nebo poloagresivním stylem. Tenhle tank někde na nějaké moc velké kampani podle mého názoru není a tak se rozhodně nestejte vyjet dopředu, jako já v té poslední bitce. Dobrá, to by bylo vše. Já doufám, že se vám tato recenze líbila. Pokud ano, dejte odběr, případně like a sledujte také moje další recenze, na které najdete odkaz dole v popisku videa, ale také někde tady a na konci tohoto videa. Dobrá, mějte se, já jsem Super Kravaťák.